tomhle videu se společně podíváme na novou spolupráci, která nám dorazila do Fortniteu. Jedná se o hru Lethal Company, což je aktuálně nejvíc trendující kooperativní hororová hra. Dosté mi psali, abych si ji zahrál, já jsem se teda k ní ještě popravdě nedostal. Každopádně máme tady takovýhleho postapokalyptického pracovníka. Máme k němu úplně novou bombu, super emotikon a značku. Pokud si budete taky pořizovat tenhle Lethal Company pack, tak budu moc rád, když si zadáte kód Alkan podtržítko před nákupem v item shopu, jestli mě chcete podpořit. Případně můžete zakoupit merch, když tak první odkaz dole pod videem alkan.shop. Tahle spolupráce bude v item shopu do 8.6.2024 do 2 hodin ráno. To je zajímavý, že oni to teď začali tady psát, kdy každý item odejde z item shopu. Jo. Je to takový, já bych to tam klidně neměl, ale zákony jsou zákony, slabá doba. Nedávno jsem vás o tom informoval, že vlastně jedna vláda žalovala Fortnite a chtěla po nich několik milionů dolarů za to, že tam není timer. A nebo že tam byl možná timer a nutili lidi si to rychle koupit. Je to fakt divný a zajímalo by mě, jestli to mají i ostatní hry teď nově, nebo jestli to musí mít jenom Fortnite. Ty kráso, jak tu značku drží, to se mi vůbec nelíbí. Když je takhle natočená, tak je strašně velká. Předpokládám, že spousta z vás Lethal Company nebude znát, tak já vám teď v rychlosti řeknu, o co se jedná. Jedná se o postapokalyptickou hororovou hru, kterou můžete hrát snad až se třema kamarádama a vaším cílem je lítat z planety na planetu a sbírat scrap, sbírat bordel a ten potom následně prodáváte na takový domovský planetě nějaký korporátní firmě s tím, že v dnešním videu jsem si proto i připravil takovou tematickou challenge, ve který půjde o to, že budu moct hrát jenom scrap, šedé zbraně. A zároveň budu moct stavět jenom ze železných věcí, protože tam sbíráte dost jako železných ocelových součástek, který potom dáváte do lodě a následně prodáváte, tak jsem si říkal, že budem používat čistě jenom šedý zbraně a jako materiál budu moct používat jenom železo. Dovoluju si postavit třeba 5 staveb ze dřeva nebo kamene, pokud mi to tam někdy ujede. Nebudu hned kvůli tomu lívovat hru. Samozřejmě to nebudu žádným způsobem abuzovat, vždycky si ten materiál vyhodím, ale to je jenom takový bonus. Je zajímavý, jak vlastně tenhle skin přidali, protože to není vyloženě úplně animovaný jak anime skiny, ale není to zároveň ani tak jako matný jako normální Fortnite skin. Jinak pokud tady bude 6732 lajků, tak si Lethal Company zahraju a vydáme to na můj druhý kanál. Nevím, jestli teda to má stále hype, ale vím, že to mělo brutální hype na internetu a hrálo to spoustu lidí. Já jsem teda to neměl asi ani s kým hrát. Takovou tu naší Fortnite komunitu to nezasáhlo takovým způsobem, ale věřím, že kdybych se snažil někoho domluvit, tak by to byla sranda. Ten skin se hezky hodí na ten písečný bajon, co? Možná bych si dovolil rukavice. Sice jsou fialový, ale já je nebudu používat na PvP, budu je používat jenom na rotate. Já nevím, jestli při těchto challengech můžu používat auta. Jako já bych si asi dovolil, ale vyloženě bych je neabuzoval takovým způsobem, že budu jezdit jenom v autě a střílet turetou. No možná třeba po pár hodinách hraní, ale teď hned první hru ne. OK. Jinak, co jsem tak koukal, tak oni měli snížit fire rate turret u mytických aut, ale já jsem to žádným způsobem nepostřehnul. Jestli ho snížili, tak ho snížili fakt o strašně málo a není to tak znát. Kámo, chápeš, že mi prostě vinkne auto a zdrhne? Kámo, on mě ještě tenhle týpek eliminuje, já to vím. Ne, minule, bude se mnou kámoš. Jako já ho můžu boogie bombnout. Já nebudu střílet do něj, já budu střílet do auta jenom. Hele, přece jenom Lethal Company je kooperativní hra, jo. Já ani nemusím otvírat čestky, protože z čestek padá nejhorší loot jako zelený. Já můžu do sebe sbírat jenom ten scrap, který se nachází na zemi. Kámo, já jsem minulou hru stavěl. Teď si to uvědomuju, já jsem asi stavěl ze všeho. Tak ještě, že mě eliminovali. Kámo, to bude těžký. Je ráno. Mě to ještě úplně nemyslí. Já chci zkoušet lítající auto. Oni to fixli. To byla ta věc, kterou fixli. Já jsem hledal nějaký seznam věcí, které fixovali v pátečním raním updateu a nic jsem nenašel. Přišel jsem na jeden bug, který fixnuli, který už si teď nepamatuju, takže vám ho neřeknu. A tohle je pravděpodobně ten druhý bug, že jakmile vyjedete na konec mapy s autem, tak už nelítá. Hele, malo? Tak pro tebe si jdu, ty příšerko.
Kámo, ne. Dobrý, máme full železo, paráda. Pojď, one more time. Jo, fakt to funguje! Stále, tak to neupravili. Já fakt nevím, co upravili v tom úterním. Co? Já jsem viděl týpka, jak pak lítal po celý mapě. Jak to, že mě to zabilo? Vem už je značkou. Tohle je to, co jsem právě říkal, že se nebude počítat, jo? Když tady postavím pár těch dřevěných nebo kamenných staveb, co se mi náhodou dostane do inventáře. Do chytráčky, který už to psali do chatu. Nice! Kdyby mi někdo řekl 14 dnů na zpátek, že budu mít radost z Tactical Assault Rifle, z šedýho ještě k tomu, tak bych si říkal, tak to bude hodně zajímavá sezóna. Tohle je teď asi dream loadout, to co máme. Co? Jsem rád, že jsem nepřeskočil, hej, já znovu začínám ztrácet. To je crazy. Třeba do tady ty lokace se ten skin vůbec nehodí, ale to Fortnite je tak superový v těchto věcech. Jak je to unikátní a mají takový kolaborace, to je boží. Je furt hoří auto. To je hustý, jak to funguje teď. Ne, to byl možná bug. Tak a máš to. Byl docela dobrý hráč. Ne, mě došlo matro, to jsem dead. Ty kráso, jak jsem to mohl přežít. No hele, tam je medailon. To bude trapa. To mi neříkej, že tady jen tak někdo nechal medailonek. No a ještě když to je otevřený. Ha? Tak možná fakt ne, tady i loot. To je bombička. Nice. Já jsem úplně zapomněl, že existuje tahle brokovnice v šedý variantě. I když ona v šedý není moc dobrá, jakoby nedává tolik damage do struktur, což mi přijde jako největší výhoda tady té brokovnice. On mě rozstřílí mým vlastním autem, kámo. Dobrý, není v autě? Není v autě, pohoda. Já to auto jdu zničit. Tohle auto se nikomu nesmí dostat do ruky. Je, yeah. Já ho ani neviděl, za to já nemůžu. Nice, tak to se mu strašně omlouvám. Jdeme najít poslední medailonek. Tenhle poslední medailonek je pro nás vlastně nejdůležitější, protože díky němu budeme mít mnohem větší damage na těch našich zbraních. Jo, jo, je tady. A má Deagle. Ne, hej, ten autobook, to je nejhorší book, který je ve hře. A... to se mu moc nevyplatilo. Kámo, jdem na něj. Nebo, počkej, ne, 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 jdem na tohle. Já mám boogie bomby, já chci 3 medailony. Nice. Ty boogie bomby jsou super, ale musím si vlastně držet auto asi co nejvíl, nebo jako respektive chodit do zóny co nejlíp, protože máme jenom 500 materiálů, jsme dost omezený. To je trouba. Mua. Jako využil jsem toho. Kámo, oni chtěli prostě týmovat. On vyloženě chtěl týmovat, jako ještě na něj troubil a jel pro něj. Tohle už bych bral jako týming. To už bylo i na mě moc. Jakmile vystoupíte z auta, tak vaše předchozí vztahy se mažou. Kámo, to je NPCčko, co po něm jde, ale on strašně zmatkuje. Já nemám matro, jakoby na tadyto. Thank you.
Dobrý, prosím, ať má železo. Yes, má v pohodě hodně železa. Tak počkat, tohle už se musím tady obestavět. A vím, že v tomhle boxu budu mít železo navíc. To je pro mě důležitý. Tamhle to je NPCčko. Tohle NPCčko mi strašně pomohlo, protože on kvůli tomu tamhle začal stresovat, jak si převrátil auto. Tam 200 matra. A mě znervozňuje teď to NPCčko, které mi předtím pomohlo. 1v1. On měl, kámo, on měl diskobombu a neházel to, jo? Já asi na ní musím dávat pozor. Dobrý. Parádička. Doufám, že jsem žádným způsobem nepodváděl, abych řekl, že ne. Pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like, případně odběr, a když už budete u toho odběru, tak tam můžete rovnou cinknout i ten zvoneček a klidně to sdílejte s kámošema. Já vám moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem, a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.